Takže přátelé, kamarádi, krásného 17. listopadu vám přejem za naše sdružení radosti. Každý rok už asi 12 nebo 13 let jsme dělali koncert k uctění památky naší revoluce. Letos se nám to bohužel, doba nám to neumožnila, měl být koncert Michala Hruzy s kapelou, ale udělali jsme takovou alternativu, kde vám zprostředkujeme vystoupení Michala Hruzy, Madly, Ivety a Míši tady z Vyskeřské kapličky. Něco málo by vám ještě o té písničce, která za z nich mohu říct tadyhle Filip, já mu předávám slovo. Dobrý den, ahoj, já vám přečtu něco, co jsme si o té písni zjistili a co nám přijde docela zajímavý. Jedná se o píseň Modlitba pro Martu, což je píseň, která vznikla roku 68, naspívána samozřejmě Martou Kubišovou. A ta se po vojenské okupaci 21. srpna stala symbolem odporu českého národa proti vpádu vojsk Varšavské smlouvy do komunistického Československa. V době normalizace bylo zcela zakázáno její vysílání v rozhlase i v televizi. Píseň s původním názvem Modlitba vznikla v roce 68 pro populární televizní seriál, to nás tolik nezajímá. Hudbu složil Jindřich Brabec. Na motivy Jana Amose Komenského napsal Petr Rada text. Zajímavé je, že dva dny po okupaci Marta Kubišová naspívala v nahrávacím studiu Československé televize a na magnetofonovém pásku byla následně odvezena do Československého rozhlasu a poprvé se tak dostala k posluchačům. Já ještě předám slovo tady panu starostovi. Já moc děkuju radostem, že uspořádávají takovýhle věci, jako je to dnešní setkání, byť improvizovaný, přesto v malém počtu. Chtěl bych vyjádřit podporu všem lidem, kteří nejsou lhostejní v téhletý době, která rozhodně není jednoduchá, a všem nám, obyvatelům téhle nádherné země, popřát, aby jsme měli hodně naděje. Naděje v to, že všechno zlý jednou pomine, tak jak se zpívá v té písničce, a že to společně prostě zvládneme. Děkuju moc. Čas nesvále, jak by ty mrál.